Dámy a pánové, domácí zápasník Cage Warriors Říčany Viktor Červinský. Zápas je podle profesionálních pravidel 3x5 minut a je to na vás, jakou tomu uděláte atmosféru, ale jak jsem několikrát zmínil, doteď jste vynikající, takže jestli tohle překonáte, jste fantastický, díky moc! Máme tu další profesionální debut, tentokrát čeká Viktora Červinského. No a také tu máme další zápas, kde máme velké rozdíly ve věku a ve zkušenostech. No, nelehký úkol si připravili pro domácí borce, kdy vlastně domácí borec Viktor Červinský má debut a Pavel Pilný má náskok 9 zápasů v kůzovkách. Ale to nic nemění na tom, že Viktor Červinský si bere hnedka Pavla Pilného na zem. Ale to mi to dobře brání ze spodu. Tím tam fixuje tu pravou ruku soupeře. Také tam má nohy, aby držel Červinského od těla. Mu hlídá těžiště. Ale ze spoda i dobře údery. Bouchá tam a znepříjemně mu hodně tu pozici. Teď jsme viděli, že opravdu ta horní pozice neznamená za každou cenu lepší předpoklad pro nějakou újmu soupeře a teď už vytahuje uvolnil ruku a pravačku. A už je tam zase zpátky v tom háčku. Teď se tam Viktorovi Červinskému podařilo dát loket, ale viděli jsme i loket ze spodu. Pilný vrací. Ale hala samozřejmě skanduje domácí borce. Si opět uvolňuje tu ruku, ale pořád se mu nedaří si udělat ten prostor na nějaký výraznější údery ze zvrška. Až to je ten loket jeden. Každý jeho úder vyvolá velký ohlas v hledišti. Znovu pravý loket. No a Pilný vrací ze spoda, ten Pilný je na zádech. Hezky to vrací ze spoda. Vůbec mu to i těma nohama nezjednodušuje, naopak mu to znepřímně. Teďka Červinský přišel do Halfgardu na chvilku, ale už je zase zpět. Se tam snaží protlačit tu levou ruku. Věry z pravé. Stále boj o uvolnění té pravé ruky. A přetočení. A Pilný mu se to nepovedlo, ale Červinský skvěle zachytil to přetočení a snaží se vzít záda a to se mu daří. Daří se osedlat. Osedla si to ve stoje a Pilný skvěle to schodil. Velmi dynamicky se tam otočil a schodil soupeře ze zád. A může tvrdý ukázat, údery. Co zvládne v postoji. Pěkná přední, pěkný džep a pravý hák. Dobrá práce se vzdáleností od Viktora Červinského. Červinský dynamicky, trefil tu zadní z mýho pohledu. Ale byl tam i dobrý kontr z pravé od soupeře. Přijde mi, že Pavel Pilný, že mu ta zem hodně vzala. Že Viktor Červinský tak poskakuje, vypadá takový jakoby víc fresh.
A Pavel Pilný je takový víc statický. To nic nemění na tom, že dokáže. Kryt, ale teďka chytl pár úderů. Pěkné vstřícné údery od Viktora Červinského a ještě zadní pravý hák. Samozřejmě obrovská podpora diváků a další takedown. Krásný takedown se změnou směru. A teď je mnohem větší aktivita. Má lepší pozici, nemá tam chycený ty ruce Viktor Červinský a udělal si tam prostor na ty údery. Ale už ještě tam pořád ten levej loket pracuje. Posledních 10 sekund. Ještě levý loket. Údery zpravé. Slušný závěr Viktora Červinského. No a po první kole to vypadá na slušný profesionální debut. Opět dobrý pohyb Viktora Červinského. Loukika zachycená. Stejně jak v prvním kole zachycený kop a tím pádem podmeta, ale teď si tam málem nabil do trianglu. Dobře to přehodil ještě. Šlepe, mně přijde, že si tam pracuje s tím uvolněním rukou. Když teď Pavel Plný znovu tu jeho pravou tam jistí. Levá ruka Viktora Červinského v akci. I pravá. Hala žene domácího borce do útoku. Tvrdý loket. Dobrý loket. Ještě jeden. Velká aktivita Viktora Červinského. Mnohem úspěšnější je než v té první vlastně fázi toho souboje na zemi v původním kole. Vystřídal tělo i hlavu, co by cíl pro svou pravou ruku. No, Pavel Pilný se snaží a relativně dobře brání nějaký tvrdý údery, ty lokty tam prostě zatím neprošly. Dělá dobrou práci ze spoda. Má dobře ty nohy pod sebou, že se snaží drže toho Viktora daleko od sebe. Ale Viktor Červinský je hodně aktivní v tomto kole. A jak říkáš, i když to Pavel Plný dobře brání, tak stále tam, tam prochází dost úderů. Povolený doping pro Viktora Červinského z hlediště. A přidává mu, protože je opravdu fyzicky silnější, mi teď přijde. Je rychlejší, vypadá silněji. Tam musí přelezat tu levou ruku, na levou nohu, na doplnýho mantu, ale a už to je zase zpět. Tak stále postupně, ale je to jeden úder za druhým, které tam procházejí na hlavu Pavla Pilného. Minimálně to musí být strašně frustrující ze spoda, když tam pomaličku otlouká a nejde ti z toho vylíst, nejde ti to ubránit. Zatím prakticky celé kolo v této pozici. A z
vzhledem k té aktivitě Viktora Červinského určitě rozhodčí nemají důvod to přerušovat a restartovat v postoji. Halvgard. Systematická práce znepříjemňování toho zápasu od Davida, od Viktora Červinského. Teď se snaží trošičku více zvednout, aby ty údy... A Pavel Pelinka využil chvilky a pěkně přetočil. A jak mu to hnedko nalilo energii dožil, jak je aktivnější hnedka nějaké návršku. Bohužel pro něj se blíží závěr kola. Pěkně, pěkná práce nohama Viktora Červinského. A kick ze spoda a zasaženej. Tak to bylo. Tentokrát legální, protože Pavel Pilný stál na nohou. A to byl tvrdý kop, protože Pavel Pilný se pořád nezvedá. Mimo záběr. S vítězem tohoto duelu ve svém profesionálním debutu se stává borec z rohu vínového Viktor Červinský!